V listopadu minulého roku navštívili učitelé základní školy TG Masaryka ve Svitavách finské město Oulu, aby se na vlastní oči seznámili s vyhlášeným finským školstvím. Tamní žáci totiž v posledních letech výrazně dominují v celosvětových srovnávacích testech. Jiří Sehnal a Petr Sedlák zde zkoumali provázanost školského systému, technickou vybavenost i míru samostatnosti studentů. Líbilo se mně to, že ty děti jsou opravdu vedené k samostatnosti, že jim dáte úkol a oni bez toho, aniž by reptali, že musí něco dělat a tak dále, tak se rozdělí do skupinek a skutečně pracují. A vy jste vlastně jenom ten, který je jakoby vede, lehce navádí, občas přijde, trošku je poposune, poradí a tak dále, ale de facto vidíte, že ty děti se učí sami a že mnohé z nich se učí i rády. Oni v podstatě ty děti z hlediska času učí kratší dobu než my, ale učí je to, co před 20 lety začali a potom to vybrušovali jak nějaký diamant, to, co považují za důležité. Tudíž příklad, ve Finsku je velká tradice papírnictví a dřevařského průmyslu, protože toho dřeva mají hodně. Tudíž oni mají předmět, který se jmenuje řemeslo, crafts, a tam pracují ty děti a oni učí šikovnosti, ale učí je v úžasných dílech, kde mají odvětrání, kde mají přístup k běžným strojům a samozřejmě nějaká bezpečnost tam je, ale fungují tam věci, které by v Čechách a přes hygienu nikdy nemohly projít. Jo, jiná věc je, aby to řemeslo nebylo jenom pro kluky, v rámci dívek je tam možnost chodit na takzvaný textil a my, když jsme přišli do třídy, kde byly, to byla třída pro, nebo tam se měla vzdělávat třetí třída a tam bylo 16 čistých strojů a ty děti ten den měli dělat nějakého plyšového medvídka, měli si ho vycpávat, měli tam něco plstit. Nám plesalo srdce, když jsme to viděli, jak ty děti jsou šikovné, ale říkali jsme si, no v Čechách nikdy 16 čistých strojů nedostaneme nejen do třetí, ale ani do deváté třídy, protože buď to na ně nebudeme mít, když na ně budeme mít, tak tam bude problém s tím, že jsou napojeny na 220 a z hlediska bezpečnosti těch klacků pod našima nohama a mně přišlo výrazně víc. V tom Finsku si řekli, pro nás je to důležité, uděláme ty podmínky pro to, aby to tam bylo. Možná by se mohli mluvit o postavení učitele ve společnosti, které je na rozdíl české společnosti na podstatně vyšší úrovni, což souvisí s takovým sebeposilujícím kruhem, jak bych to nazval, a to je to, že díky úspěchům finského školství v mezinárodních testech, které přicházely postupně dlouhou dobu, tak rodiče začali mít o učitelech lepší mínění, totiž, že jejich děti opravdu něco naučí a že to má smysl. No a zároveň samotné děti, které dorůstaly, se začaly hlásit více na pedagogickou fakultu, čímž vznikl obrovský převis poptávky nad nabídkou a tudíž v současné době, nevím to číslo přesně, ale nějakých 10% uchazečů je pouze přijato na studium učitelství. Takže ten systém může operovat s každým dalším rokem, čím dál s většími odborníky, s profesionály, skutečně lidmi, kteří jsou na vysoké úrovni a kterým potom důvěřuje v tom, jak učí. No a je to samozřejmě i otázka finančního ohodnocení, i když samozřejmě není to faktor jediný, kdy ve Finsku učitel po nějaké dlouhodobější praxi si skutečně přijde na dobré peníze, a prakticky tam není rozdíl mezi tím, jestli je někdo učitel, právník, případně lékař a tak dále. A z hlediska techniky to pro mě bylo překvapení. Bral jsem, že Finsko jako vyspělá země, že ta škola bude našlapaná technikou. V podstatě i pan ředitel o tom mluvil, jako, že jsou v podstatě tabletová škola a já jsem zase naopak víš, takový odpůrce tabletů, takže jsem si říkal, rád se přiučím. Bylo pro mě příjemné, že když jsem viděl, že ta škola byla jenom něco menší než ta naše, takže oni na to, že jsou tabletová škola, tam měli k dispozici tablety pro dvě učebny a využili je maximálně hodinu denně. Nebylo to tak, že by na tom dělali všechno. A to, co tam dělali,
bylo to velice účelné. Mně ohromně jako zkušenost se líbila, že děti ten tablet si dali na stojánek, využili tu kameru z toho tabletu a točili vlastní film pomocí animace stop motion, tudíž z plastiliny si vytvořili figurky, vytvořili nějaký příběh a když ten příběh dodělali, tak 2-3 minutový, tak si na tom tabletu dali funkci, v rámci které komponovali hudbu, takže oni sami k tomu složili vlastní hudbu, pak to celý dali dokupy na základě opravdu jednoduchých programů, upozorně mluvím o dětech ze 3., 4., 5. třídy. A pak to poslali tomu učiteli a ten učitel to zkontroloval. Ano, ve chvíli, kdy ty děti tohoto umí, je to paráda. Zase to srovnání si myslím, že není úplně reálné s našimi dětmi. Mluvím o celém populačním ročníku, že to zvládal. To se mně líbilo. Jakkoliv může finské školství působit liberálně a uvolněně, najdou se v něm i poměrně přísná opatření, která si zpravidla zavádí vedení jednotlivých škol. Škola v Oulu, kterou navštívili svitavští pedagogové, například zakázala žákům jezdit do školy autem s rodiči a jedno z dalších omezení se týkalo také používání mobilních telefonů. Když jsme tam šli po chodbě, tak se mně taky moc líbilo to, že jsem nikde neviděl děti, které by koukaly do mobilních telefonů a hrály tam hry nebo chatovaly se svými přáteli. Protože ty děti byly venku, hráli tam fotbal nebo byly tam na prolízačkách nebo tam prostě si povídali. A mně se to moc líbilo, tak jsem se zase pana ředitele ptal, jak toho dokázal, protože vím, že často ve školách, když jdete o přestávce, tak ty děti tam někde sedí, opírají se, koukají do svého telefonu a celých 10 minut přestávky, pokud je 10-minutová, věnují právě tomu malému přístroji. On řekl, že je prostě zakázal, že se dohodli jako ředitelé ve školách škol v tom městě a ve všech školách to zakázali s tím, že když to dítě potřebuje ten telefon k něčemu, zajde za svým učitelem, řekne mu, proč to potřebuje zavolat mamince nebo proč potřebuje zrovna něco konkrétního řešit a ten učitel to s ním individuálně vyřeší. Přišlo mi to jako výborné, jednoduché řešení a přiznám se, že na nejbližší poradě ředitelů rád bych se o tom pobavil i se svitavskými ostatními řediteli a já vím, že sám za sebe jsem rozhodnul, že bychom od 1.9. šli cestou toho, že by telefon nebyl zakázán, jeho užívání pouze v hodinách, tak jak tomu doteďka je na většině škol, nebo na všech školách si myslím, ale i o těch přestávkách. Na druhou stranu, chtěl bych dětem za to i něco nabídnout a chtěl bych od 1.9. zařídit to tak, aby ta velká přestávka u nás na škole byla 30-minutová a opravdu sloužila ve prospěch těch žáků v tom, že si tam odpočinou, popovídají si, fungují potom, nebo trénují věci, které se jim budou hodit do společnosti.